po dnešní noci, kdy jsme zjistili teda, že se ztratil černý sloup, tak jsem se šla podívat do lesa, jestli tam náhodou někde nebude něco z něj pohozeného. Jestli by tady byly nějaký stopy a dal by se ten černý sloup najít. Je to záhada. Ale už víme, že zmizel ze soboty na neděli. Lidi k němu dávali různý upomínkový předměty, talismany, řetízky, mince, byly na něm pověšený obrázky, ale po všem, jako kdyby se zem slehla. Ten někdo, kdo teda ten sloup odstranil, pravděpodobně ukrad, tak si dal hodně pečlivou práci a zahladil po sobě veškerý stopy, aby jsme se něčeho chytit. No, už tady budeme. Tak. Tak takhle to tu teď vypadá. Hodně smutný pohled, co? Tadyhle jsou ty tři koruny, ty tady zbyly. Svíčka, co jsme sem včera dali, rozsvítili. A jinak tady vůbec nic nezbylo po něm. Tak nevím, jestli to bude docela vidět. Tady jsem našla andělíčka. Ta toho už jsem vyfotila, dala jsem ho tam nahoru, kde byl černý sloup. A teď se podívejte, tam to ten hajzl naházel z toho černého sloupa. Podívejte se, hele, skajdi je tam, tady to je. Takhle on to uklidil. Tady se to podělá. Je lucernička. Tady další. Mě zajímalo, co ho k tomu vedlo. Zahrabal ten listín. Myslel, že se na to nepřijde. Podívejte, tadyhle byl zahrabaný v listí další andělíček.